Já vám přeju krásný slunečný den. Doufám, že vás to sluníčko nebude rušit, ale koho by mohlo rušit sluníčko, že po těch dlouhých zimních dnech? Ale dneska tady nejsme od toho, aby jsme řešili počasí, ale chtěla bych probrat jedno téma. To téma se týká závisti. Přišlo mi pár neúplně hezkých komentářů. A já jsem to sdělala na Instagramu, protože jsem z toho byla taková docela jako zaskočená, protože mě úplně v poslední době nechodilo moc takovejhle jako reakcí. A tak jako spíš mě to pobavilo. Tak jsem to sdělala na Instagramu a měla jsem na to strašně, ale strašně moc reakcí. Až jsem si říkala, že téma závesti bych asi měla otevřít. A to není takový jako, že no závis, no to je normální, to prostě to je, tady s tím se musíme vyrovnat jo, ne, já vám k tomu dneska řeknu svůj názor, svůj pohled a třeba i jestli vy jste závistiví, tak teď vás tady nebudu za to tepat, ale spíš vám možná zkusím otočit ty, ty emoce z toho špatného závědění, z toho takového těžkého, toxického, co vám sedí i ve vnitřnostech na něco lepšího. Ty komentáře přišly k tomu make-upovému povídacímu videu, kde jsem vlastně vyprávěla, jak se mám já v Česku, jak se mi daří, jak se zvykám, jak se má teď Konkale ve Švédsku, co nás čeká za proces, co tam se odehrává. Jestli jste to video neviděli, já to nebudu celý opakovat, to video vám sem dám odkaz určitě, ať se můžete podívat, nicméně. Ve zkratce, já se tady mám fajn, jediný můj vlastně nekomfort je nějaký jako dojíždění, možná nějaký nezvyk na takový toho rychlejší životní tempo, což ale já mám ráda, takže to neberu jako nějaký nekomfort. A kale, to teď mám mnohem horší. A přišly mi komentáře ve stylu, že, že mi není hamba se jako smát na video, když můj kluk je úplně jako zborcený, že je to moje vina, že je ze mě v depresích, že si všechno představuje jak Hurvínek válku, že Kalošek koupí, já nevím, auto, barák a takový bla bla bla. A potom mi vlastně paní jedna ještě napsala, že jestli mi to jako nepřijde podezřelý, že jsme měli jako začátky, hezký vztah a já ve Švédsku a on jako všechno zařídí a chodí do práce a je na mě hodný, naučil se česky a nejenom, že stěhování, ale že já jsem tady a on ne. Jestli mě nenapadlo, že to je jako náš konec, že mě jsem Kele poslal dopředu a že prostě jenom neví, jak se s mnou má slušně rozejít a že prostě jako nedorazí a to bude ten rozchod, jo, jestli jste to nepochopili. A jak vidíte, já si z toho opravdu těžkou hlavu nedělám. I proto jsem to vlastně sdílela, protože mě to jako opravdu pobavilo. Ale dle vašich reakcí, i třeba reakcí některých z mých kamarádek, protože já jsem jim to posílala, říkám, ty, podívej se na to, co mi prostě přišlo. A samozřejmě moje kamarádky vědí tu story zatím, jo. Já to, jak jsem řekla, já to nemůžu sdílet celý, je to citlivý, je to, až bych řekla, i ty a hlavně, jak už jsem zmiňovala, budeme řešit některé věci soudně, takže i kvůli tomu nemůžu. Jo? To není, že já bych nechtěla, že bych byla slečna uh, v Karpatech, to ne, to jako úplně nemá zapotřebí, ale prostě to nejde. A většina z vás to chápe, když jsem koukala na ty komentáře, kde jste se mě zastávali, což mimochodem bylo až jako dojemný, strašně krásně, jsem si že říkala, hele, co když jsem třeba něco špatně podala a ty lidi si teď fakt jako mají právo myslet, že jsem prostě kráva. No, tak není to tak, protože 99% z vás to pochopilo přesně tak, jak jsem řekla nebo naznačila. Prostě chápeme se, většina z nás je tady opravdu na stejný vlně. Takže to od vás bylo moc krásný a já vám za to děkuju. A mě se jako i ulevilo, že teda si rozumíme, jo? že nejsem nějaký polobotomy, co by... No, dobrý. No a právě i některý z mých kamarádek z toho byli rozhozený a takový jako špatný a já jsem si úplně říkala, hele, zase nemůžu to brát, podle sebe soudím tebe, někdo tyhle ty věci vyvzal hrozně špatně, dotkli by se ho osobně, byl by z toho smutný a třeba by to bylo i nějaký jako, mohlo by to narušit ten vztah mezi něma dvouma, v tomhle případě mezi mnou a Kalem, že mě by to třeba začalo vrtat v hlavě, a hele, ale jak to teda je a proč to trvá tak dlouho a fakt jako máme ty problémy nebo fakt jako máš ty problémy a co tohle a co když kecáš a co když se se mnou chceš rozjít a co když má ta ženská na tom YouTube pravdu, jo? A co by z toho asi vzniklo? Hádky, nedopatření, teď ten tam dělá co může, aby se sem za mnou dostal, stejská se nám, je tam na to chudák sám, já tady jsem z toho vynervovaná, snažím se mu pomoct, protože ano, já se tady mám dobře, já mám odkud čerpat energii a tím pádem ji můžu předávat jemu a já vím, že on to vnímá, každý den mi za to děkuje. A kdybych já na něj najela takhle, tak on by, co by jako z toho bylo? Jo? A psali mi některý z vás, se, se kterými třeba jako víc komunikuju na tom Instagramu, a i s těma, co míň, to, je jako to jedno, a tam vlastně teď vůbec nezáleží, že jim přijde, že když někteří, já nechci říkat z vás, protože vím, že to nejste vy, no nenapsal člověk, který by mě měl rád a který by na mě jako fanoušek, když to řeknu takhle, ale některý z lidí, čekat, jak to mám sformulovat? No prostě, když jsem byla ve Švédsku, nemohla jsem dostat práci, byla jsem smutná doma, hnusný počasí, prostě jo, Dobrý, měla jsem toho kluka, který mě miloval, staral se všechno, ale prostě to v tom životě nebylo tak, jak já jsem chtěla. Furt jsem se moje co snažila, teď jsem to nedostávala, ty věci, co jsem chtěla, práci a takový kamarády. Tak dobrý. Sice jsem jako byla líná kráva a zlatokopka, která nechodí do práce a živí frajer, ale dobrý, ještě dobrý. Ale teď najednou, jsem v Česku a najednou bum, mám práci, bum, mám práci, kde jsem spokojená, tady z té práce, že jo, budou nějaký peníze, pro mě dobrý pocit, e, jsem zase s kamarádkama, takový makový prostě fajn život, tak najednou e, závist. A tohle mi napsali nezávazně na sobě dost lidí. A teď já jsem se nad tím tak jako zamýšlela a říkám si, pro mě bylo tohleto jako těžký pobrat, protože to není můj mindset, není to styl přemýšlení, jakým já uvažuji a přemýšlím. A já jsem si tak říkala, dávala jsem okínko na Instagram, uh, otázky a potom nějaký jako pro vás okínko, abyste mi napsali, jaký videa byste ode mě chtěli, protože většinou mi chodí takový ty seberozvojový témata, taková jako duchařina, astro a tak. A napadlo mě, že první video se bude týkat tohle. Závěsti a vlastně mindsetu. Závěst je strašně nízká frekvence. Je to strašně nízký, je to špatný pro vaše psychično, pro vaše fyzično, protože emoce jsou nemoce. Je to opravdu toxický, je to jed a vy si s tím doslova zanášíte, zasíráte tělo. I mysl. I duši. A to co? To rozhodně nechceme. Takže pokavať vidíte, já to vztáhnu na sebe s dovolením, doufám, že to nevadí, ale je to to, co jako já můžu říct ze svého pohledu. Já mám krásný vztah, mám skvělýho kluka, získala jsem dobrou práci a je to tím, že jsem to chtěla, že jsem tomu šla naproti. Já, když jsem se s někým sešla na schůzku, nebo ještě třeba než jsme se sešli, tak mě když tam něco nehrálo, byl tam nějaký, jak se říká, red flag, červená vlajka, tak jsem to utla. Protože já si myslím, že je na světě dost lidí na to, aby když nám na někom nesedí nějaká vlastnost, třeba někdo je nepříste na rande a ten kluk je nepříjemný na personál. To je třeba věc, která by velmi odradila mě. Proč půjdete s ním ještě zase na 4, 5 dalších schůzek? Abyste si fakt byli jistý? Nebo abyste, no třeba měl blbej den, to se stane. Prostě když hledáme takhle ty omluvy pro toho člověka, ne, já jsem taková, že už bych s tím člověkem nikam nešla. Tohle to se jedná samozřejmě i o sebevědomí, nějaký nastavování hranic a díky tomu jsem se dostala ke kalamu. Díky tomu mám hezký vztah. Mám hezký vztah díky tomu, že se na něm snažím pracovat a že jsem si k sobě přitáhla člověka, který to má stejně, který na sobě pracuje, miluje mě, dělá prostě to, co já chci, já dělám to, co on chce, vyhovujeme si. A někdy mi přijde, že si myslíte, nebo že si některý z vás myslí, že jsem jako úplná pinda, co doma nic nedělá a jenom čekám, až vám všechno uděláš, všechno zaplatí, zařídí, vybaví a to je všechno. Že já tam prostě jenom jako jsem a žiju. A očekávám. Což, což, uh, myslím si, že jste jako kalého zažili z dost videí, že jste si mohli udělat trošičku nějaký jako obrázek, jaký on je... A Kale je velmi sebevědomý chlap, velmi sebevědomý člověk, který ví, co chce, zná svoji hodnotu a nebyl by se mnou, kdybych byla taková. Nebyl. To není, že já jsem nějaký jako bos v našem stahu. a on je nějaký jako chudáček otrok, který já řeknu, že chci do Česka, tak jdeme do Česka, řeknu, že chci dům, tak on od vykouzlí miliony a koupíme dům. No, tak takhle to není, já vím, že to nemusím říkat 99% z vás, ale to 1% to prostě to je pro něj. No, takže tak to k tomuhle, k té práci. Já jsem věděla, že budu mít dobrou práci. Já jsem věděla, že tady je spousta práce pro všechny i pro mě. A přišla jsem k tomu de facto jak slepek hostím, ale vlastně jakoby ne, protože já jsem věděla, že nechci rozesílat životopisy všude, že nechci chodit na miliardu pohovorů. Já jsem prostě si poprosila tam nahoru, bože, pošli mi takovou práci, která pro mě bude super, jsem připravená. Potom jsem se jenom zeptala mých kamarádek, byli jsme na snídení na, br na branči, já už jsem tu historku vyprávěla, řeknu jí znova, a říkám, holky, nevíte o nějaký práci, už jsem tady tři týdny, už by to jako chtělo, už nechci být doma, už chci pracovat, budeme tady s kalem zůstávat, tak ať už mám práci já dřív, ať prostě něco vydělám, až vám přijde, ať se taky můžu podílet. Nebo ať tady můžu prostě fungovat a nemusím obsát, hele, lásko, prosím tě, pošli, pošli. A jedna kamarádka říká, Lenísku, já se ti zeptám, tady mě něco napadlo, zavolám, pozeptám se, dobrý. Druhá kamarádka říká, že jako neví, že nic nenapadá, ale že se zamyslí. Do minuty se tahle ta plácla do čela, říká Ježíš Mara, my jsme včera s mamkou, bla, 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 uznámí ho a ten nám říká, že tam někoho schání a přesně vlastně popsal tebe. Tak mu napsala, domluvil se pohovor do pěti minut, já jsem tam druhý den dojela do Prahy, byl hodinu a půl pohovor, plácli jsme si, a začala jsem. A takhle já jsem si to prostě představovala, tak jsem si to vysnila, vymanifestovala a bylo to tak. Ale chápu, že to třeba může někoho dostávat k té závisti. No, ona to má takhle snadný. No, tý to přiletělo jak na zlatým podnose. Ona proto nic nemusela udělat. Vždycky proto musíte něco udělat. Vždycky. Kdybych já nebyla taková, jaká jsem, tak si nikdy nepřitáhnu takhle skvělýho kluka, Kdybych byla kráva, tak vedle mě bude co? Tak vedle mě bude vůl. Závidíte někomu, že má super práci, že má tam ta holka krásnou postavu. Jenže ta holka ji má díky tomu, že na ní maká. Má ji díky tomu, že si odříká některé věci. Není to zadarmo, nic v životě není zadarmo. Někdy se říká, že buď chceš mít čas, nebo chceš mít peníze. A něco na tom je, co si budem. A ano, jde si to zlehčit v nějakým bodě, ale v tom začátku to tak není, to tak prostě není a někdy mi přijde, že se to v dnešní době docela, mm, nevím, že se čeká, že hned od začátku to bude jednoduchý a že přesně ti to spadne z nebe, není to tak, není to tak a já mám fakt jako lehkou hlavu, lehkou mysl, takže když třeba vyprávím někomu, jak to teď mám, třeba popíšu jako můj běžný den, tak si říká, no ty, to je strašný, to si měla lepší v tom Švédsku, ne takový klid, relax, pohodu. Říkám, jo, jako jo, ale zase jsem třeba neměla ty peníze. Taky mi některý lidi známí, když jsem se třeba bavila, řekli, že by to nevydrželi, tu situaci, co máme s Kelem, že by to ukončili. A to mi vůbec pro Bůh nedává smysl. Takže to, že tady budeme, já nevím, 3-4 měsíce bez sebe, tak oni by to utli a ten stres a furt něco řešit. A kočku a převozy věcí a stěhování a soudy a peníze a tohle a tamto. Co jako? To je chvilka. To je takováhle etapa z celého života, který my můžeme mít krásný. A to je taky věc, kterou já bych mohla zabíjet vám, že jste doma se svýma partnerama, že máte to zázemí, že máte ty byty, domečky, všechno možné, že máte klid, že nemusíte řešit nějaký stěhování kraviny. A nezávidím. Já jsem za to ráda a vím, že když vy to máte, tak já to můžu mít taky. Když uvidím tamhle holku, která má super zadek, já třeba nemám takový zadek, tak místo toho, abych si řekla, no jasně, to jsou geny, prostě má tu prdel z genu, udělá sedm dřepů a má to tam. Můžu mít takový mindset. A to budu přesně taková zahořklá paprika. Chci taková být, chci v sobě mít tuhle emoci. Ne, nechci. Tak come on, tady vidím, že to jde, vidím, že to je hezký, tak půjdu do toho fitka, zeptám se jí, jako, proč by ne? Myslíte si, že ta holka nebude mít radost, že se na vás naštve, že ji pochválíte, ještě že holka a holku pochválíte, to je úplně něco jiného, že jo, než, nás pochválí, než když nás pochválí chlap nebo kluk. To je úplně jiný level, když tě pochválí holka. Prostě když máte někoho, komu závidíte, Přeměňte to do motivace. Vždycky to překlikněte do té motivace. Řekněte si, když on, ona to zvládnul, já taky. Já taky můžu, já to taky zvládnu. Berte to jako motivaci. Já mám kamarádky, které je co závidět. Je jim co závidět. Každý třeba něco jinýho, ale kdybych byla. Kdybych měla jiný mindset, tak já bych se s nimi ani třeba nemohla bavit, protože by mě to úplně užíralo. Proč ona to má a já to nemám? Proč tahle umí, tohle já to neumím? Proč tahle tamto? Oh! Ne! Já naopak jsem šťastná, že jim se daří, že jim to jde, že dosáhli tohohle, že jsou tam, kde jsou, že mají takovouhle, já nevím, krásnou rodinu, všechno možný. Protože mám to kolem sebe, mám to, mám to kolem sebe každý den, tím, že jsme v kontaktu. A vidím, že to je možný, že to jde a cítím z nich ty hezké emoce. Já nevím, ta si udělala školu, otevřela si svoji praxi, je spokojená, má jakoby nový životní směr a je to strašně inspirující. Mějte kamarádky, který vás inspirují, ale nezáveďte jim. Musí tam být ta láska. Musí to jít z lásky, že jim to přejete. To je taková jako moje hlavní rada, protože jestli to bude ta špatná závěst, tak to přátelství nepůjde. To prostě nepůjde. Když budete závědět, nebudete přát, tak to bude taková ta hořkost a to potom si myslím, že je strašně lehký se stát takovým jako zrádcem, že když potom by byla nějaká možnost toho člověka podrazit, tak vy to asi uděláte jenom kvůli tomu, aby on se neměl tak dobře. No a to je úplný konec, že jo? To není kamarádství, to je prostě, ta sviňárna a vemte si sami, sami jako o sobě. Chtěli byste takovýhle kamarády, co vás nepodporují, ale závidějí vám? Ne, nechtěli. Přece když se vám něco povede, tak chcete slyšet, ty jo, Láňo, ty jsi super, to se ti povedlo, jsi šikulka, wow, fandím ti. A to jsou třeba vztahy, které mám já se svýma kamarádkama a kamarádama a je to super. Je to úžasný, když já nevím, jsem začala dělat tu autoškolu a moje kamarádky mi před každou jízdou nebo po jízdě píšou, tak co, jaký to bylo, užila si to, baví tě to, jsi šikluka, jsem na tebe pišná, jsi super, že jsi to překonala, těším se, až vyjedeme na výlet. A takhle, když to zvládnete u kamarádů, u těch nejbližších lidí, že v tom fakt jako budete, tak vy vlastně i u nich vidíte, že to třeba není zadarmo, že jo, u nich to vidíte. Chápu, že na Instagramu my nevidíme, co je zatím, ten člověk nezdílí úplně všechno, sdílí vlastně jenom ten úspěch a to mnohdy svádí k závisti, k nějaké jako nepřejícnosti a přesně k těm myšlenkám, no to, je, to má štěstí, nebo to je nějaký třeba koupený, nebo já nevím, nějaký jako vošmelený. Naučme se přát i těm lidem, co neznáme všem, prostě přejte všem, koukněte se na videa Ivany Tetuard. já už se mám ji doporučovala, ta krásně ukazuje, vysvětluje, ona a její partnerka, jak to mají nastavený, jak oni fungují a jak její život i díky tomu mají, díky tomu, že pracují a díky tomu, jak přemýšlej, ta vůbec neví, co je závist. Tato neví a ani lidi takový kolem sebe vůbec nemá, úplně to vyselektovala, změnila si to tady, změnila si tím svoji realitu a žijou si krásně. Nebo dávám příklad konkrétní jedné moje kamarádky. Mám kámošku, která má... Už, já jsem přišla, v mě k, k, ní domů, udělala mi vlastně túru, po tom apartmánu, to je s tím růžovým rámečkem, jak jsem vám někde říkala. A má nádhernou šatnu, prostě opravdu jak Kerry Brečová, jo, něco úplně přesně takového. A já jsem se tam, já jsem byla úplně nadšená, to byla ráj, to je opravdu holčičí ráj pro nás holky, co máme rádi tyhle ty věci, tak to prostě to chcete, to fakt chcete. A ona mi říká, že mě se nebojí tam vzít, protože výžij to přeju a nezávidím, že to je z mojí strany čistý. A mě by ani na vteřinu nenapadlo jí to závidět. Já z toho mám radost. Já jí to přeju. Já když vidím její outfitové fotky na Instagramu, pro mě je to taková inspirace. A víte díky čemu? Ona má hezký život. Dopřeje si hezký věci. Ale ona má tři práce. A to není, že byla strhaná ženská, která pracuje jako blázen, takový ten krysý závod, aby si pak mohla jít koupit tu kabelku. Ne. Ona si to udělala tak, že ty práce miluje, že jí to naplňuje, baví. Ona je nadšená v práci, ona je nadšená o svém volnu. Ano, nemá tři prdele volna s proměnutím, nemá. My když se chceme vidět, tak <laughs> to je třeba... Nevím, teď jsme se domlouvali na 27. března a domlouvali jsme se 23. února. Prostě tam takhle stojíme s těma kalendářema, už i teda já díky mojí práci. A nemá, není to tak, že jo, zítra, jo, můžu, mám čas, a kdy, celý den v pohodě. Není to tak, je to něčím vykoupený, ale zařídila si ten život tak, aby byla šťastná. Jo, a taky bych mohla být nějaká závestivka. A určitě, jako jsou lidi, kteří to strašně záviděj, za prvý nevědí, co zatím stojí za dřinu, a za druhý prostě to chtějí vidět takhle, no, to ji určitě někdo kupuje. Nebo Bůh ví, jak se na to vydělává. Ano, i taková děvčata jsou, která si na to vydělávají v Dubaji. Ale to sem úplně nepatří. Každý samozřejmě, ať se vydělává, jak chce, jak umí. Ale tohleto téma bych tady nerozbírala, protože si myslím, že takovýhle, jako my tady asi úplně, nevím, nejsme. No, takže tak. Já se tady šoupu, jak můžu, aby to nebylo takhle, aby vás to moc nerušilo a abych já taky mohla mít otevřený oči, že jo? Takže takhle jsem to chtěla vám podat, ukázat možná i na nějakých jako pár příkladech a říct vám, ať tu závist využijete v dobrý, v něco dobrýho, protože opravdu, když člověk závidí, to je tak strašně nízká emoce, to je opravdu jaký jet to je je a ono vás to užírá a závidíte a úplně vás to jako demotivuje, jste úplně z toho vycuclí a potom jste zlí lidi. Potom to prostě z vás nedělá dobrýho člověka, nejste dobrý partner, nejste dobrý kamarád, obecně dobrá osoba správná a vím, že se takovýhle věci, takovýhle věci, že závist se objevuje i ve vztazích jako partnerských, a to je úplný konec. To je úplný konec. Měla jsem to ve svém vztahu taky. Já jsem byla a mě bylo 20. Budu takhle, už to zvládneme. Já doufám, že vám to nevadí, že vás to moc neruší. Ale to je stejně z mojí strany asi všechno. Víc k tomu není třeba dodávat. Přejte. Zkuste přát. Pořád si říkejte přej a bude ti přáno. Dej a bude ti dáno přejte, přejte, přejte všem všechno a jenom to nejlepší. Ale ne, že si to budete opakovat tady, říkat to tímhle, ale tady bude ta závist. Ne, opravdu. Musí to jít ze srdce, musí to jít ze srdce, musíte přát někomu, se něco stane, mějte radost za kohokoliv, za kohokoliv. A to dá i vám, opravdu to dá i vám, a potom se vám začne dařit, protože když budete mít šťastný mindset, tak budete šťastný. Já vám moc děkuji za zhlédnutí. Napište mi, jaký máte třeba vy zkušenosti se závistí, ať už, že bylo vám záviděno, nebo že jste vy záviděli, protože co si budem... Já jsem taky dřív záviděla, to je asi jasný, asi každý jsme to měli, ale nějakým tím vývojem se člověk někam posouvá, někam dostává a teď můžu říct s klidným srdcem, že nezávidím. Nezávidím, já opravdu přeju a když je něco, co někdo má a já bych to chtěla taky, tak já to vidím jako motivaci ale nemám v sobě takovou tu toxickou závist, to už chvála bohu, tady není a nikde mě to neužírá. Tak jo, tak tohle je takový první video, nebo ne, první, už tady nějaký byly, ale no, takový jako video na tyhle ty témata. Tak jo, já mám ještě nějaký další od vás napsaný, mám to vyskrýnovaný. Každopádně, kdyby i vy na YouTube, samozřejmě, že i vy jste se chtěli podílet na tom, co tady bude na tomhle kanále, tak mi určitě napište, co byste ode mě chtěli vidět, jaký témata by vás zajímalo, kdybych rozebrala a potom bychom je rozebrali spolu i v komentářích. Budu moc ráda, je to náš kanál, takže pište, pište. Děkuji vám za zhlédnutí. Dejte like tomuto videu, dejte si odběr, ať vám neutečou další videa a já se budu moc těšit u nějakého dalšího. Ahoj!